vole. Tak jsme tady, televizní diváci. Na horách je krásně, vyražte i vy. Teď už následuje Tonda Slavík. Mám si rozbil držku. Tady je hrodák hovado. Pro televizní kabátici, tady z Beskyd, z Kotaře, Marek Slavík. Naschledanou. To je pravá česká zima. Začíná sněžit a valíme domů, rychle. Honem. Bylo vidět, že jsem opravdu nemohla mluvit, jo?